Takže čau lidi, tady je Lucky Dragon. Dnes si ukážeme všechny tajné místnosti, které znám v Brookhavenu, tak jdeme na to. Já si tady zatím vezmu auto nějaké, abychom mohli trošku, nebo tajné místnosti, ale i jako takové hacky, nebo ne hacky, ale klíče v Brookhavenu, takže jdeme na to. První tajná místnost se nachází, co mě hned jako tak napadla, se nachází tady v nemocnici, takže jdem si ji ukázat. Je tady taková, vyskočím na tohle, ale nejlepší bude, když se vezmete žebřiny, ale já prostě vždycky chodím tady. Jo, a tady je prostě taková tajná místnost. Jo, tady je pak i zbraň. Jo, a prostě je to tajná místnost. Bude jich dost, si myslím, těch tajných místností, které vám teďka řeknu. Ale ne, já jsem měl spadnout k tomu autu. To je jedno. Tak, jdem si ukázat další. Tak, teď už si beru tohleto, to mi přijde, že je docela lepší. Takhle. Teď pojedeme k bance. Tady jenom upravíme rychlost. Teď pojedeme k bance. A ta tajná místnost se nachází vlastně tady. Když půjdeme a půjdeme úplně dozadu. Půjdeme úplně dozadu. A tady bychom měli říct ano. A tady je prostě taková tajná místnost. Kde prostě, jo, tady jsou všude krabice, je to tady jako takové skladiště, ale tím, že půjdete takhle a půjdete tam pak nahoru, tak se dostanete do banky, vlastně k trezoru. Jo, ale je taky úplně jednoduchý způsob se tam dostat tou kartičkou zelenou. Doufám, že víte, co myslím. A teďka si jdeme ukázat teda další. Jo, tady tu. Ta je u benzínky. Tady. Jedem. Masakra. Jedem. Tady. Jo, tady. Když půjdeme tady, tak by se nám tu mělo ukázat, jo, tady. By se nám tu ukázala teďka taková no, ono to je, jo, mám pocit, že se tomu říká, no prostě agenti tady dělají, asi, já nevím. Jo, tak tady prostě, jo, je taková zajímavá, jo, tady se to dá klikat, tu taky, tady nějak, jo, tady no. Nevím, co to dělá, to mi klidně napište do komentu. A teď jdeme. Vlastně už nikam, to je vlastně všechno. Tak jo, tak tohle je pro dnešní video všechno. Tak jo, čau.